Dobrý večer. Dow Jones se vydal hned v úvodu obchodování pod hladinu 10 000 bodů. Je tam dané i těsně před dnešním closing bellem? Ano, máš pravdu, je tam dokonce na úrovni 9865. V průběhu dne dokonce klesl pod 9900 bodů, kde se tedy udržuje stále. Do obchodování v Americe se promítlo hned několik negativních faktorů. Tím prvním byly náznaky zpomalení růstu čínské ekonomiky. Ty vycházejí především z tamních dnešních makrodat a ze zprávy o nižší upisovací ceně třetí největší čínské banky, H-Bank. Investory pak zklamala i data o zámořské spotřebitelské důvěře za červen. Ta nečekaně propadla o více než 10 bodů na 52,9 bodů. Třetím faktorem, kterého se ale trhy zřejmě jen tak nezbaví, byly všudy přítomné obavy o dluhové problémy eurozóny. V trojici amerických indexů jsme takhle nízko neviděli už 3 týdny. Posuňte sami. A ty dnešní odpisy jsou tedy velmi výrazné. Nasdaq ztrácí dokonce více než 4%. A na klíčové faktory dnešního obchodování se teď podíváme podrobněji s ředitelem Saxobank Praha Karolem Pivovarčím. Dobrý večer. Dobrý večer, Brian. Investoři se zalekli zpomalení hospodářského růstu Číny. Jsou podle vás tyto obavy opodstatněné? Tak ano, myslíme si, že jsou opodstatněné, protože si treba uvědomit, že Čína nie je akýsi izolovaný sebestačný ostrov, jako například Brazília. Je tu závislosť na exporte, a teda na zahraničnom obchode, a keďže už tu len doznievajú akési prvky podpory zo štátu, a teda vládnych garancií a rôznych balíčkov, tak tu máme možné potenciálne prekvapenie, že práve Čína bude jedným ťahákom ze svetovej ekonomiky smerom nadol. Spotřebitelská důvěra v Americe za červen nečekaně klesla. Co tato správa vypovídá o stavu amerického maloobchodu? Tak pokles tejto spotreby bola nielen voči očakávaniam, ale aj voči minulému mesiacu a môžeme povedať, že či už problémy s nezamestnanosťou alebo s celkovou dôverou samých Američanov v americkú ekonomiku je takisto na zostupe a ľudia majú obavy míňať a radšej teda jednak splácajú svoje dlhy a jednak radšej šetria na horšie časy, ako by míňali tak, ako tomu bolo pred rokom 2008. Pokud to tedy vše shrneme, máme tu Čínu a její problémy, máme tu pokles spotřebitelské důvěry. Odpovídala těmto zprávám podle vás dnešní reakce trhu? Určitě ano, tato reakce trhu nie je samozřejmě iba z dnešného dňa, ale trhy padají už vlastně 8. deň za sebou, a to nielen v USA, Európe, ale takisto aj v Ázii. A vlastně to len odpovedá faktu, že naozaj momentálna situácia investorov znamená veľká averzia k riziku, nedôvery a výpredaje. Môžeme povedať, že medvede teraz vyhrávajú nad bykmi a vlastne zarábajú na klesajúcom trende. Já vám zatím děkuji, pane řediteli. Pojďme se teď podívat do korporátní sféry. Nejstrátovějšími společnostmi byly velké průmyslové podniky a technologie. Micron Technology včera po uzavření Wall Streetu vydala hospodářské výsledky. Analytici se ale obávají poklesu ziskovosti v následujících čtvrtletích. Micron tedy minus 13%. Ropný koncern BP splatil prvních 69 milionů dolarů za ropnou katastrofu v Mexickém zálivu. To je však pouze začátek. BP přesto roste o více než 2%. Google zamezí automatickému přesměrování i čínských uživatelů jeho vyhledavače na necenzurované servery do Hongkongu. Chce se tím vyhnout konfliktu s čínskou vládou, který by mohl vyvrcholit až odebráním licence Google pro tuto asijskou zemi. S akciemi banky Citigroup dnes bylo na chvíli zastaveno obchodování poté, co titul v jeden okamžik ztrácel dokonce 17%. Citigroup nakonec uzavírá o 6,75% dolů. A obchodování na Wall Streetu uzavírá Michal Šamolin, generální ředitel ruské telekomunikační společnosti Mobile Telesystems. Ta se obchoduje kromě ruského trhu i na New York Stock Exchange. A právě v Americe si můžete akcie firmy koupit už 10 let. To je ostatně i důvod návštěvy zástupců firmy na dnešním closing bellu. Doplním už jen, že firma dnes v New Yorku odepsala 3,5%. A poslední otázka na Karola Pivovarčího. Zítra bude zveřejněno hned několik zajímavých makrodat, jak v Evropě, tak v Americe. Která z nich budou podle vás ta nejdůležitější?
Máme tu zaujímavé data hlavne z Nemecka, z Veľkej Británie ohľadne HDP, teda hrubého domáceho produktu, či už kvartálne alebo celoročne. Potom takisto tu máme zmenu zamestnanosti v USA a veľmi dôležité data z hľadiska energie a teda ropy, a to či už je priamo ropy alebo ropných derivátov o stavách zásob v USA takisto. Říká Karol Pivovarči, ředitel Saxo Bank Praha. Děkuji za rozhovor a přeji hezký večer. A my se pojďme podívat, jak dopadlo obchodování v Americe. Dow Jones tedy nejenže pod 10 tisíci, ale dokonce pod hranicí 9900 bodů odepsal dnes 2,7%, Nasdaq minus 3,8% a S&P 500 minus 3,1%. Vladimír Tomšík a Kamil Janáček, to jsou jména nově jmenovaného viceguvernéra a nového člena Bankovní rady České národní banky. Do funkce je uvedl prezident Václav Klaus. Valná hromada elektrárenské společnosti ČES schválila dividendu 53 korun na akcii. Celkově tak vyplatí 28,5 miliardy korun. 20 miliard získá stát. Nošovecká automobilka Hyundai loni hospodařila se ztrátou ve výši téměř 2 miliard korun. V prvním čtvrtletí letošního roku firma ale dosáhla zisku více jak 175 milionů korun. Letecká společnost Iberia podepsala dohodu o fúzi s British Airways v hodnotě 8 miliard eur. Dohodu musí schválit akcionáři obou firem. Jejich hlasování se očekává na podzim. Dozorčí rada Českých drah bude v pátek jednat o odvolání celého představenstva společnosti, a to včetně generálního ředitele Petra Žarudy. Radu totiž znepokojilo, že Žarudův tým před 2 týdny bez konzultace s ministrem dopravy odvolal celé představenstvo ČD Cargo. Současné vedení Českých drah v čele s Žarudou má v představenstvu podporu především mezi zástupci odborů. Sama dozorčí rada se v pátek rozhodne, jestli chce ten bod zařadit na program jednání, nebo se tím vůbec nehodlá zabývat. Takže v tuto chvíli dementujeme informace, že by mělo k nějakým změnám dojít. Společnost ČES Prodej znovu zvítězila ve výběrovém řízení na dodavatele elektřiny pro železnici. Smluvní cena za 1,5 roční dodávku elektřiny je 2,5 miliardy korun bez daně. Smlouva začne platit už od července. Tendru se účastnily jen dvě společnosti. Konkurentem ČESu byla firma E.ON. Dráhy budou nově elektřinu distribuovat dále ostatním dopravcům. Ti si od změny slibují snížení nákladů. Odpadnou totiž odběry od státní společnosti Správa železniční dopravní cesty, která prodávala elektřinu výrazně nad tržní cenou. V současné chvíli systém neumožňuje ostatním dopravcům uzavřít vlastní smlouvy o dodávce elektřiny. Lokomotivy by totiž musely mít zařízení měřící spotřebu elektřiny, což nemají. Proto jsou České dráhy hlavním a jediným odběratelem a kontraktorem. Ostatní odběratelé podle těch výkonů, které budou realizovat na železnici v elektrické trakce, potom zaplatí určitou částku, bude jim fakturovaná, vlastně přefakturovaná ta cena, kterou budou platit České dráhy dodavateli. Je nutné zdůraznit, že cenu, kterou získaly České dráhy, je řádově za to období o několik desítek milionů korun nižší, než kolik jsme platili původním systémem. Prezident Václav Klaus jmenoval Vladimíra Tomšíka viceguvernérem České národní banky. Tomšík v ČNB doposud pracoval jako vrchní ředitel. Do funkce člena bankovní rady pak na místo odstupujícího guvernéra Zdeňka Tůmy uvedl hlavního ekonoma Komerční banky Kamila Janáčka. Oba nově jmenovaní se funkce ujmou 1. července. 7členou bankovní radu další změny možná čekají v únoru. Tehdy končí mandát Robertu Hormanovi a Pavlu Řežábkovi. Já věřím, že s vámi dvěma bankovní rada bude orgán dělný, funkční a fungující, a že všichni berete na vědomí zodpovědnost České národní banky za ekonomický vývoj v naší zemi, za stabilitu naší měny. Dana, já jsem poslouchala velmi pečlivě dnešní jmenování na hradě a prezident Klaus vůbec nezmínil další potenciální cíl České národní banky, a to přípravu na zavedení eura. Přesně je to tak. Podle odborníků se vůbec nedá očekávat, že by Česká národní banka ano. Vůbec uvažovala o nějakém pevném termínu zavedení eura. Stejně tak ani vláda ne. Ale zpět k personáliím. Co podle sebe může nový viceguvernér České národní banky nabídnout? Já v bance už působím déle než 3,5 roku.
Měl jsem na starosti nejenom sekci bankovních obchodů a sekci řízení rizik, které se vlastně zabývá správou devizových rezerv. To je jenom jedna část oblasti. Druhá věc je, že mám prostě už 3,5 leté zkušenosti s měnovou politikou a rád bych v tom pokračoval. To je to, co mohu nabídnout. 3,5 let, to jsou opravdu zkušenosti. Vladimír Tomšík v prostředí ČNB tedy důvěrně zná. Nový člen bankovní rady Kamil Janáček by ale do této instituce mohl přinést čerstvý vítr. Na základě vývoje inflace i tempa růstu ekonomiky bankovní rada bude reagovat ve své politice. A já si myslím, že tady se třeba řídit zásadou jednoho velkého ekonoma 20. století, který řekl, že změnily se podmínky, změnily se mé názory. V tomto případě se musí změnit i chování centrální banky. Pozici v bankovní radě ČNB tedy změnili hned 3 lidé. Novému guvernérovi Miroslavu Singerovi bude takzvaně krýt záda mládí. 2 35tníci, Vladimír Tomšík a Mojmír Hampl. Všichni ostatní členové bankovní rady jsou minimálně o 14 let starší. Nový člen bankovní rady, 67letý profesor ekonomie Kamil Janáček, dokonce ještě pochází z někdejšího ekonomického ústavu Československé akademie věd, kde pracoval od roku 1965. Od roku 1992 dělal přes rok náměstka ministru práce a sociálních věcí Jindřichu Vodičkovi. Od té doby je hlavním ekonomem Komerční banky. Janáček je svými názory blízký prezidentu Václavu Klausovi. Spolu také například sedí ve vědecké radě Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické v Praze. Nový viceguvernér Vladimír Tomšík zapadá mezi akademicky zaměřené radní České národní banky. Je absolventem 3 fakult, 2 na Vysoké škole ekonomické a fakulty sociálních věd. Dnes přednáší na 3 vysokých školách. Před 10 lety pracoval v týmu hlavního ekonoma Komerční banky Kamila Janáčka. Počínaje čtvrtkem tedy bude mít naopak vyšší funkci ve stejné instituci Tomšík. V bankovní radě zasedá od prosince roku 2006. Jsou poslední změny ve vedení ČNB zásadní změnou kurzu centrální banky? Jmenování nového guvernéra Singera není zase tak velkou změnou oproti Zdeňkovi Tůmovi. Možná bude o něco málo aktivističtějším guvernérem, to znamená, že bude chtít častěji měnit úrokové sazby. Jmenování viceguvernérem pana Tomšíka si myslím, že už vůbec nepřinese žádné zásadnější změny, protože nahrazuje pana Singera. Ty jsou si názorově podle toho, co jsme mohli vidět v posledních letech, relativně hodně blízcí. A ne to, na tom je nejvíce frustrující, že my dva jsme příliš staří na to, abychom byli viceguvernéry České národní banky. Tak Renato si tedy nemusel prozrazovat, každopádně můžeme pokračovat. Ministerstvo financí chce, aby byl rozpočet Státního fondu dopravní infrastruktury o 5 miliard korun nižší. Podle ministra dopravy Gustava Slamečky to pozastaví výstavbu nových silnic a dálnic. Rozpočet fondu ve výši téměř 31 miliard korun prý nebude stačit ani na proplacení letošních faktur. Krácení rozpočtu znamená podle Slamečky konkrétně ohrožení dostavby dálnice D47 na Severní Moravě nebo dálnice D3 z Tábora do Veselí nad Lužnicí, na které se finančně podílejí i evropské fondy. My asi bez zapojenia projektov partnerstva verejného súkromného sektora a prípadne nejakých dlhopisov štrukturovaných, tak nebudeme schopní ofinancovať proste ten scenár dostavby do roku 2025. Noševecká automobilka Hyundai hospodařila loni se ztrátou téměř 2 miliard korun. V letošním prvním čtvrtletí už ale firma byla v zisku. Vydělala víc než 175 milionů. Je to také vůbec poprvé, kdy se firma v Česku dostala do černých čísel. Automobilka loni v tuzemsku vyrobila celkem 120 tisíc aut a tržby společnosti přesáhly 36 miliard korun. Co stojí za dobrými výsledky z počátku letošního roku, tak to nám řekl mluvčí noševecké automobilky Hyundai Petr Vaněk. Přešli jsme na dvousměrný provoz, to znamená, ten objem výroby a prodeje se postupně zvyšoval. Na současné době, kdy na trhu už došlo k poměrně podstatnému oživení, tak z toho vychází srovnání prvního kvartálu letošního roku a loňského, který by ten letošní je o 110% lepší než ten loňský. Dlouho očekávanou fúzi letecké společnosti Iberia s British Airways stvrdili zástupci aerolinek podpisem. Transakce v hodnotě přes 200 miliard korun, ale ještě musí schválit akcionáři obou firem. Akcionáři British Airways budou mít v nové skupině podíl 55% a Iberie 45%. Obě společnosti přitom budou dál létat pod svojí značkou. Spojením si ale zajistili silné postavení hlavně na linkách mezi Evropou a Severní Amerikou. Budoucí roční obrat skupiny se odhaduje na víc než 400 miliard korun. Dané, jak to dnes vypadalo na pražské burze?
Podobně jako jsme viděli před chvílí v Americe, to znamená ve znamení poklesů. Pojďme se nejdřív ale podívat na ČES. Valná hromada této společnosti odsouhlasila podle očekávání dividendu ve výši 53 korun na akci. Společnost tak akcionářům vyplatí více než 28 miliard korun. Stát, který je se svými 70% majoritním vlastníkem ČESu, tak dostane na dividendách a dani dohromady přes 21 miliard korun. Na odměny členů představenstva je vyčleněno 25,5 milionu korun. Ztráta ČESu na pražské burze patřila k těm nižším. ČES odepsal v uvozovkách pouze necelé procento. Valná hromada rakouské pojišťovny VIG dnes schválila dividendu 90 centů na akci. VIG proto klesla, a to také zhruba o 0,9%. Na podprůměrném objemu skončily v červených číslech všechny tituly. Poblíž pondělního závěru uzavřela i Telefonika. HSBC ji totiž sice snížila cílovou cenu na 510 korun, to je ale pořád vysoko nad aktuální cenou této akcie. ING banka vydala doporučení v květnu a doporučení zní na nákup akcí Telefoniky s cílovou cenou 480 korun za akci. Analytik ING sleduje klesající marže i zisky v celém telekomunikačním sektoru, nicméně je i tak optimistický ohledně vývoje akcí Telefoniky například ve srovnání s maďarským telekomem. Sečteno a potrženo, index PX se držel po celý den ve ztrátě a nakonec odepsal 1,8%. Evropské trhy podlehly obavám o zpomalení růstu čínské ekonomiky. FTSE 100 uzavřel na svých měsíčních minimech. Jediným zeleným ostrůvkem mezi výraznými propady evropských trhů byla bratislavská burza, která si připsala 0,4%. Klesající ceny komodit poslaly do ztrát celé odvětví základních materiálů. Akcionáři společnosti Rio Tinto navíc zřejmě zastaví společný projekt s BHP Billiton na těžbu železné rudy v západní Austrálii. Akcie Rio Tinta minus 6,4%. Do podobných ztrát se dostaly i všechny bankovní tituly. Finančníci budou už ve čtvrtek vracet rok starou půjčku Evropské centrální banky. Co čekat od akciových trhů v dalších dnech? Po tom dnešním docela velkém poklesu bychom naopak mohli vidět zítra trochu takovou menší korekci směrem nahoru. Na druhou stranu pořád platí to, že vlastně sentiment na trzích se už několik týdnů pořád zhoršuje, rozhodně není pozitivní, takže zítra možná bychom mohli čekat nějakou krátkou korekci nahoru, ale celkově myslím, tam ty pohyby směrem dolů budou pokračovat. Sledujete Den v biznesu. Banky v České republice začínají s prodejem domů z nesplácených hypoték. Může to nějak ovlivnit realitní trh v Česku? Odpovíme už za 60 sekund. Tuzemské banky začínají s prodejem domů z nesplácených hypoték. Na ceny bytů by to ale nemělo mít prakticky žádný vliv, protože banky zřejmě nebudou dražit byty ve velkých objemech. Navíc vyvolávací cena bytů nebývá ve většině případů o mnoho nižší, než je jejich cena tržní. Spekulace některých médií o tom, že by kvůli dražbám nesplácených bytů měly ceny nemovitostí klesnout, a se tak zřejmě nevyplní. V současné chvíli máme zhruba několik desítek takových variant, kdy řešíme tuto dražbu. Nicméně v tom našem portfoliu je to opravdu mizivá část. Důvod je jasný, hypotéky jsou velmi dobře splácené úvěry, už ze své podstaty financují střechu nad hlavou. V současné době plánujeme jenom tři tonucené dražby. To znamená, jenom v těchto třech případech se došlo k tomu, že ten klient nebyl schopný přijít s námi na nějakou jinou dohodu. Dana, jaký je tedy postup banky, pokud klient přestane splácet hypotéku?
To vím naprosto přesně. Pokud klient nesplácí, tak je nejprve veřejně bičován, potom kamenován a nakonec popraven. Ne, teď trochu žertuju, ale ono, ta realita se od tohoto žertu příliš neliší. Prvním krokem je, že se snaží banky najít nejlepší řešení pro klienta. To je zatím tedy ta fáze po dobrém. Obvykle banka navrhne prodloužení nebo odklad splátek na určitou dobu. Další z možností je takzvané přistoupení spoludlužníka. To znamená, že po domluvě s klientem se sepíše dodatek smlouvy o splácení, kde je uveden další subjekt, který bude hypotéku splácet. Jednou z nejčastěji využívaných variant je také postoupení pohledávky. Banka tímto krokem postoupí pohledávku třetí straně. Klient ale musí být s tímto krokem předem seznámen. A až posledním krokem, ke kterému banka přistupuje, je právě nucená dražba. Pokud klient s bankou nekomunikuje nebo neakceptuje žádná navrhovaná řešení, banka přistoupí k dražbě. A co říká zástupce z řad developerů na vliv dražeb na realitní trh? Byty, které půjdou tímto způsobem do dražby, tak si troufám odhadnout, že budou tvořit pouze desítky bytů. To znamená, z hlediska trhu to je méně než 1%. No a to z hlediska trhu a z hlediska tvorby cen na trhu je zcela, ale zcela nevýznamné. A jaký nás tedy čeká vývoj cen nemovitostí? Ukažme si to na výhledu České národní banky na následující dva roky. První modrá křivka, to je tato, nám znázorňuje základní scénář vývoje, tam je mimochodem jediný, jakž tak optimistický. Ten počítá s růstem naší ekonomiky a tedy i s růstem cen nemovitostí. Ve výhledu se počítá s tím, že ceny bytů porostou asi o 15% oproti začátku tohoto roku. Druhá červená křivka, tak ta znázorňuje odhad pro případ, kdyby pokračovala recese. V tom případě by ceny bytů podle výhledu ČNB klesly o zhruba 8%. Třetí zelená křivka počítá s nepříliš pravděpodobným scénářem úplné ztráty důvěry, kdyby mohlo dojít k reakci na zhoršení makroekonomických fundamentů k dalšímu poklesu cen bytů zhruba o 16% v horizontu jednoho roku. Poté by se ale situace měla začít zlepšovat. Tak mě na tomto tématu připadá nejzábavnější, že developeři i obchodníci s byty neustále oznamují, že ta krize právě skončila, že ty byty se už od příštího měsíce začnou zvedat, ale stále se tak neděje. Takže pokud chcete koupit byt, žádná panika, počkejte si, která z těch tří křivek, jak nám ukázal Dan, se nakonec vyplní a budeme pokračovat. Zahraniční dluh Česka se v prvním čtvrtletí snížil na 1,5 bilionu korun. Podle České národní banky tak dosáhl necelých 43% hrubého domácího produktu. Podle zjištění televize Z1 zítra oznámí Budějovický Budvar čistý zisk 140 milionů korun za loňský rok. 2% z něj půjdou na fond kulturních a sociálních potřeb a zbytek na účet nerozděleného zisku. Tam je momentálně asi 1,5 miliardy korun. Energetický a průmyslový holding podepsal předběžnou smlouvu o koupi polského dolu na černé uhlí Silesia. Prodejcem je kompania Veglova a kapacita dolu dosahuje zhruba 100 milionů tun uhlí. ČKD Kutná Hora v loňském roce hospodařila se ztrátou 29 milionů korun. V roce 2008 přitom firma vyrábějící svařované díly a stroje dosáhla zisku. Za propadem stojí pokles zakázek způsobený krizí. Realitní trh v Česku je 24. nejtransparentnější na světě. Přispívá k tomu členství v Evropské unii i přítomnost zahraničních investorů. První místo patří Austrálii. Eurodolarový pár 1,2192. Jedno euro se obchoduje za 25 korun a 78 haléřů. Lehká ropa WTI minus 3,4%. A zlato naopak roste o 15%. Jiří Paroubek míří ve sněmovně do ekonomických výborů. Bývalý předseda ČSSD byl na úterním jednání poslaneckého klubu strany navržen na jednoho ze členů vlivného rozpočtového výboru poslanecké sněmovny. Poslanecké kluby mají dodat nominace do výboru sněmovní volební komise do pátečního odpoledne. O samotném obsazení výboru budou zákonodárci hlasovat na své schůzi. Ta je svolána na 7. července. Kraj Vysočina přestane od července jako další proplácet regulační poplatky ve svých zdravotnických zařízeních. Dále zatím budou poplatky hradit jen Středočeský a Plzeňský kraj, které vedou bývalí sociálně demokratičtí ministři zdravotnictví. Středočeský kraj v čele s Davidem Rátem chce zatím poplatky proplácet a vyčkat do vzniku nové vlády. Milada Emerová z Plzeňského kraje o zrušení neuvažuje ani po vzniku nového kabinetu. Kraje ovládané sociálně demokratickými hejtmany dosud za vracení poplatku utratili přes 600 milionů korun.
Dva účastníci Technoparty CzechTek pořádané v roce 2005 dostanou od státu 100 tisícové odškodné. Rozhodl o tom Vrchní soud v Praze, podle kterého se ministerstvo vnitra musí účastníkům i omluvit. Jeden z mladíků obdrží 40 a druhý 60 tisíc korun. Oběma odškodněným navíc stát musí současně uhradit i náklady na soudní řízení, které dosahují téměř stejné výše jako odškodné. Mladíky měla podle žaloby policie při zásahu na Technoparty v Mlynici na Tachovsku napadnout a hodit jim do auta dýmovnice. Novým maďarským prezidentem se stal Pál Schmidt. Lídr vládní strany a zároveň předseda parlamentu byl zvolen drtivou většinou. Z přítomných poslanců pro něj hlasovalo 263. Jeho soupeř, socialista András Balog, získal hlasů pouze 59. Schmidt, který je mimo jiné i bývalý olympijský šampion v šermu, nahradí 6. srpna současného prezidenta Lászla Sólyoma. A jaké události nás čekají zítra? Začneme tam, kde už jsme dneska jednou byli, v České národní bance. Takže budeme tam pokračovat. Ta totiž zveřejní měnový přehled, bankovní statistiku i statistiku měnového vývoje v Česku ke květnu letošního roku. Mezi důležitými údaji bude také zadlužení domácností i vlády u bank. Jenom během letošního dubna se česká vláda u bank zadlužila o dalších víc než 50 miliard korun. Polská energetická skupina Tauron vstupuje na varšavskou burzu. Její vlastník, polské ministerstvo financí, uvede na trh 52% společnosti s cenou 57 grošů za akci. Polsko by tak z prodeje mohlo získat více než 4 miliardy zlotých. Budějovický Budvar zítra představí své auditované finanční výsledky za loňský rok. Očekávají se lepší výkony než v roce předchozím, kdy Budvar před zdaněním vydělal 213 milionů korun. K tomu by měl pomoci i vyšší export pivovaru. Evropský statistický úřad zveřejní bleskový odhad inflace v zemích eurozóny za červen. Meziroční míra inflace v květnu letošního roku stoupla na 1,6%. V červnu by podle odhadu měla zpomalit na 1,5%. Běloch v kravatě. Tak zní název nového triku čínských biznesmenů, jak si získat zákazníky. Podnikatelé si najímají bělochy, kteří je místo nich reprezentují na důležitých jednáních. Chtějí tím na svého obchodního partnera udělat dojem, že jejich firma je natolik vlivná a bohatá, že může zaměstnávat bílého muže. Podle serveru BBC nabízejí firmy za tuto profesi velké peníze. Zájemce musí být bílé pleti, chodit oblékaný v západním stylu, nesmí mluvit čínsky a musí předstírat, že právě přiletěl do Číny. Ne, bílý promiň, muž, proč ne bílá žena? Ahoj. Tak, dobře. V tom případě budeme za pár minut pokračovat a zřejmě už jenom spolu. Vy nikam neleďte, neodcházejte a dívejte se.